Co jsi nevěděl? Já nevím, jestli mluví jakoby na nás nebo prostě to. Nevím, tyjo. Podle mě nerozumí ani hovno, že jo? Rozumíte mi něco? No mluví na vás, tyhle. No to jsou prdelky, tyhle. No jo. No jo, to jsou zadečky, tyjo. Nejde tam nic vidět, takoby, no. Nerozumíte mi ani píču.